Celkem 6krát vyrazili letos rožnovští seniori na vycházky do zajímavých částí města, aby si připomněli jejich historii. Poslední letní procházka pamětí města vedla do kolonie Bučiska, kterou nechali vystavět vítkovické železárny ve 20. letech minulého století. Takových kolonií stavěli pro svoje jaksi dělníky a spíše v tomto případě pro úředníky více. Takže jejich sociální program byl poměrně bohatý a toto bylo určeno pro úředníky penzisty jako na odpočinek. Celá osada se stává z 10 dvojdomků ve víceméně původním stavu. Poklidný život místních obyvatel převážně německého původu přerušila až druhá světová válka a následný odsun. Celá ulice Bajerova byla poškozena natolik, že tam nebylo obyvatelno, tak městský úřad tady přiděloval ty byty přes nevůli Vítkovic. Letní procházky pamětí města se už 4. rokem staly nedílnou součástí prázdninového programu Rožnovské knihovny. Postupně si získali oblibu i mezi mladší věkovou kategorií. Začínají chodit opravdu jak Rožnováci, berou sebou své děti, vnuky, aby poznali ten Rožnov trošku jinak, jak vypadal, ale přidávají se k nám i tábory, přidávají se k nám návštěvníci, kteří tady v Rožnově tráví dovolenou a zjistí vlastně úplně zase jiné informace, které zatím nikde jinde až tak běžně zveřejňovány nejsou. Letošní komentované prohlídky města sice skončily, členové seniorské skupiny Město v mé paměti se ale budou scházet dál. Na příští sezónu chtějí vycházky obohatit o další okruh, ve kterém se zaměří na místní část Kramolišov.